Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme další vydání PR balíčku. Co vám budu povídat? Všichni jsme si asi všimli, že přes léto Bája toho moc nenatočila, takže se tady nastřádalo opět miliarda PR balíčku. Jdem se na ně podívat. Asi nemůžu začít něčím jiným než nejčerstvější novinkou na našem kosmetickém trhu, a to je jednoznačně věc, o který už jste toho hodně slyšeli, všichni ji milujou, všichni ji chtějí, všude je vyprodaná a vy už určitě víte, o co jde. Já jsem byla pozvaná na představení novinky Makeup Revolution ve spolupráci s Petrou Lovely Hair, bohužel jsem tam nemohla být, takže mi poslal tenhle krásný PR balíček, za který děkuju. Tenhle obal už jste asi taky všichni viděli a tuhle paletku 100% taky, možná nikdo ještě neměl tak zaprasenou jako já. No, já už jsem ji párkrát zkoušela, ale můj názor na ní ještě není úplně 100%. Už vám dlouho slibuju video First Impression. Byli byste pro, aby jsme tam zkoušeli tuhle paletku? Já tady mám ještě jednu, o které bychom mohli uvažovat, ale můj názor na ní pořád prostě není úplně konzistentní a nejsem si jistá, jestli bych z ní měla být tak nadšená jako všichni ostatní, tak co kdybychom ji vyzkoušeli ve videu, dejte mi vědět do komentářů. Asi jsem měla začít ale úplně něčím jiným a myslím to opravdu vážně. Péťo, kdyby se náhodou tohle video k tobě dostalo, moc ti gratuluju. Myslím si, že tohle je velký počin, myslím si, že si to zasloužíš. Hrozně ti přeju, že má ta paletka ohromný úspěch a prostě gratuluju, užij si ten úspěch. PR balíček obsahoval ještě ale dvě rtěnky, a to jednu v nude odstínu, která se jmenuje Greatest, a potom v takovém krásném malinovém odstínu, který se jmenuje Highness. Tyhle ty jejich rose gold rtěnky jsou úžasné, já celkově mám moc ráda rtěnky od Makeup Revolution, takže ty mi udělali velkou radost. A další rose gold věc, která ladí k té palece úplně perfektně, bylo tohleto jejich Pero Eyeliner Pen, je to ten jejich Renaissance nebo něco takového. Já už jsem tu krabičku od toho samozřejmě jako vyhodila. Vy víte, že já nejsem úplně fanoušek linek v Peru, který mají jako dlouhý molitanový hrot. Tenhle hrot mě zatím docela baví. Není zase tak dlouhý, je poměrně pevný. Myslím si, že bychom mohli být jako kamarádi. Uvidíme. A protože já mám ráda v balíčcích takový pořádek a celkově ve videích to nezní úplně jako já, ale i když to tak nevypadá, tak to tak je, tak budu pokračovat dalším balíčkem, který mi přišel z Makeup Revolution, za který taky děkuju, přišel samozřejmě ještě před tímhle, který jsem vám ukazovala. A to jsou nějaký novinky od Makeup Revolution, i když teď už zase tak nový nejsou. Tenhle balíček přišel ještě v průběhu fakt jako horkýho léta a byla v něm, myslím si, že dokonce i čokoláda, která ale přišla úplně rozpuštěná. Já ji dala do ledničky a doteď se mi nevytáhla. Doufám, že mi nikdo nesežral. Ale o co v tom balíčku šlo, byla rozhodně tahle ta mini rose gold eyeshadow paletka. Eyeshadow paletka, čenglish, výborná, prostě paletka očních stínů. Moc hezký balení Makeup Revolution, já mám z téhle řady hrozně ráda jejich konturovací duo. A ta paletka vypadá takhle, já vám ji nebudu svučovat, protože tohle nejsou úplně moje odstíny, takže ta by mohla poputovat někam jinam. Pak mi přišel tenhle ten jejich multiliner, ten má v sobě jednu tušku na rty a tři tušky na oči. Mně se hrozně líbily tyhle ty jejich multilinery od Makeup Revolution a strašně mě zaujal ten, který měl v sobě jenom tušky na rty. Tak mě trošku mrzelo, že přišel tenhle, ale i tenhle určitě ráda využiju. Je to taková fajn multifunkční věc, asi nemusím znova říkat, jako to říkají všichni, že tohle si určitě všichni pamatujete ze svých školních let, že jo, to se můžu odpustit. Prostě je tam černá tuška na oči, hnědá tuška na oči, nude tuška na oči, a potom nude tuška na rty. Ty odstíny jsou moc hezký, vypadají, že jsou velmi dobře pigmentovaný, a ještě jsem to neskoušela, protože bych vám to jinak zapomněla ukázat. Takže to leželo všechno v krabicích a teď to konečně budu zkoušet. Já vím, že už vám strašně dlouho slibuju ten formát o recenzích. Vím o tom. Bája prostě poslední dobou strašně kecá, a teda ona nekecá, jenom prostě čas. Poslední věc, s který jsem měla v tomhle PR balíčku velkou radost, protože sama jsem si ho chtěla pořídit, je tenhle ten fixing spray od iHeart Revolution. A tenhle ten fixační spray má 100 ml a je v parfumaci okurky. Mňam. A fakt celkem jemně svěže voní, takže těším se. Opět neskoušela jsem. Takže já zdravím Marťu a jdeme dál, protože Makeup Revolution můžete najít v drogeriích Rossmann, tak já tady mám dva balíčky z Rossmannu, který bych vám ráda ukázala, protože miluju oslí můstky. První balíček byl plný papání, mimochodem mám tady jednu takovou zprávu pro sledovatelky, nebo sledovatelky, divačky minulého rozbalování PR balíčků. Já jsem tam vyhlásila na konci toho videa giveaway pro dvě z vás. Holky, pořád na vás myslím, čas je můj pastýř, jsem chtěla říct, ale není, prostě nedávám to teď úplně jako logistika, není můj největší kámoš v poslední době, ale
Rozhodně se těšte, v takovejhle krabicích, takovýhle dvě plný krabice, jedna zelená a jedna červená, vám určitě zanedlouho přijdou. A jelikož jste na ně museli tak dlouho čekat, tak já vám tam přihodím ještě něco třeba z těchto těch PR balíčků, jo? A teď už jdeme na to, co se skrývá v téhle konkrétní za jídlo z Rossmanu. Z Rossmanu, protože se to vyslovuje německy, tak doufám, že to říkám tentokrát dobře. Takováhle taštička mi přišla a ta je plná bio tyčinek Goody, jestli se to tak čte. Ty tyčinky vyrábí ve 4 příchutích, jsou to bio asi bezlepkový tyčinky, pokud to dobře tady čtu rychle, velmi v rychlosti. Jsou to tyčinky, které jsou sluštěninama, jako je cizrna nebo čočka. Měly by pomáhat stabilizovat hladinu cukru v krvi, tak to jsem zvědavá. A mají je v příchutích kakao, vanilka, skořice a kurkuma. Ještě jsem žádnou neskoušela, tak bych mohla jednu okoštovat. Přirozeně vybírám vanilku, mimochodem ty obaly jsou moc hezký. No vypadá to trošku jak sojový suk. Nevoní to skoro nějak, nebo cítím v tom nějaký, já nevím, žádnou jako parfumaci, nic vanilkovýho. A je to tvrdý, nebo ne tvrdý, ale je to sypký. Jsem čekala, že to bude takový jako mazlavý a on je to sypký. Je to dobrý, chutná to jak těsto na vánoční cukroví. Tohle konkrétně chutná jak těsto na linecký nebo na rohlíčky, rohlíčky spíš. A druhý balíček z Rossmanu mi přišel od značky Elbiotica, kterou už jsem měla od nich jednu řadu, když tahle značka nastoupila do Rossmanu. Tentokrát je to jejich Repair Therapy řada. Mám tady šampon, booster a balm spray. A píšou tady, že tahle řada je vytvořená pro ženy, které ocení vysokou účinnost produktu, krásný vzhled, luxusní vůni a snadnou aplikaci. Tu vůni můžu potvrdit, trošku se mi toho Repair spraye vylilo do toho balíčku a ta vůně je fakt krásná. Tu minulou řadu jsem dala mamce, ale tuhle tu už vyzkouším já sama a hrozně se na ní těším. Pak mi přišla takováhle vtipná, trošku za mě kýčová, ale jako hezká plážová taštička, prosím vás. Je vidět, že ty balíčky tady čekaly fakt dlouho, jo? Je podzim a já tady rozbaluju prostě letní PR balíčky. No nic, tenhle balíček mi přišel k příležitosti toho, kdy vyšly na světlo světa tyhle ty masky na oči od Garnier. Zase jsem je neskoušela, zase se na ně hrozně těším. Jedna tato zelená nebo tyrkysová maska je taková jako maska na spaní, vlastně mi to přijde. Je to prostě jako škrabožka, takže to máte kolem celých očí a tohle jsou jenom klasické polštářky pod oči. Ta tyrkysová je s kokosovou vodou a kyselinou hyaluronovou a s kyselinou hyaluronovou je i ta druhá maska, jenom ty polštářky, ale ty mají v sobě pomerančový džus. No a k tomu mi přišlo spoustu dalších blbůstek, který vždycky potěšej. A jako je to například tahleta 100% čistá kokosová voda. Já nevím, jestli jsem někdy v životě pila kokosovou vodu. Já vím, že je to hrozně jako trendy, všichni to pijou, všichni to milujou, jo. Ty kokosy rozřezávají, dávají se do toho ty brčka. Mimochodem brčko jsem dostala taky. Dostala jsem brčko z takového tvrdého papíru, což je úplně super, protože já ho budu nosit sebou, dokud se mi teda nezničí. Chtěla bych si pořídit klasický brčko, jakože kovový nebo skleněný. A pak jsem dostala takovýhle míchátko, palmičku, roztomilý. A když už jsem tady dneska měla nějakou malou ochutnávku, mohla bych ochutnat i 100% kokosovou vodu. Předem říkám, že nejsem vůbec milovník kokosu, třeba mě nechutná kokos jako takovej, moc mi kokos nevoní, tak se bojím, že mi tohle nebude vůbec chutnat. Ale není to chyba kokosu, ani Garnieru, to je spíš moje chyba. Nějak to nevoní. Takový nasládlý, já vím, že vy asi všichni víte, jako vlastně, jak to chutná, takže já se tady tak jako řeknu pro sebe. Mně to přijde, jak kdyby to byla voda smíchaná s mlíkem. A mlíko taky nepiju. Ale čekala jsem, že to bude horší, překvapilo mě to, mile. Jenom bych vám chtěla říct, ještě dokud držím vaši pozornost, možná teda, takže nakonec se nechávám úplně největší pecku, kterou jestli nesledujete můj Instagram, tak vůbec nevíte o tom, že jako ji doma mám a že jsem dostala takovýhle nádherný PR balíček, ale jdeme dál, to až úplně nakonec. Niva opět zabodovala a poslala mi takovýhle nádherný letní PR balíček, krásný, ručně dělený tady obal, krabička, nádherný nápad, s tím se musel dát někdo sakra jako hodně práce. A tohle už jsou taky věci, o kterých jste určitě slyšeli, jsou to jejich Mix Me krémy na obličej. Jsou to revoluční vlastně první krémy, nebo Nivea je tak prezentuje, který můžete mezi sebou mixovat, mají celkem 3 parfumace, plus mi k ním přišel jeden ten základní jejich, myslím, nevím, teď nevím, kde je, ale myslím si, že mi k ním přišel. Taková ta jejich klasická soft Nivea se, myslím, jmenuje. No a máme tady teda 3 varianty. Růžová, kterou můžete vyvidět úplně jako nejdál ode mě. Moje je to levá strana, vaše to možná bude pravá, těžko říct. Technika, tam mi vždycky šla. Tak to je Berry Charming, měl by vonit po malinách. A pak ten žlutej uprostřed je Happy Exotic. To by mělo zase vonit právě po kokosové vodě, to je náhodička, a po citrusech.
a samozřejmě po ananasu, protože žlutá, že jo? No a poslední je takovej zelenej a to je Chilled Oasis a ten má vůni máty a kvetoucích lilí. Ty krémy upřímně jako nejsou úplně pro mě, já si na tom úplně neujíždím, že by se mi chtělo jako mixovat mezi sebou krémy, ale ty parfumace se mi moc líbí, je to zajímavý, je to hravý, Niva je vidět, že cílí teď jako na mladší, si myslím, zákazníky a je to fajn, mě to baví. Prosím vás, já musím hrozně rychle projít ty letní PR balíčky, protože třeba od Astridu tady mám věci na opalování. Asi už je úplně nevyužiju, no, co se budem povídat, ale mě to vždycky na opalování chodí jako v létě dost a i dost si toho sama jako pořizuju, protože ráda zkouším nové věci, ale nikdy to vlastně nevyužiju. No nic, to nikoho nezajímá, nemáme moc času. Astrid Sun 20 střední ochrana olej na opalování, to já mám docela ráda, protože to nedělá takový ten bílej film na pokožce. Vím, že tohle si strašně chválili moje kolegyňky na YouTube, myslím, že o tom mluvila Šmajda, ale slyšela jsem o tom mluvit určitě i některý jiný moje kolegyně. Tohle to je 15 střední ochrana hydratační mléko na opalování a mělo by to mít karotenoidový komplex a být voděodolný. Ale vím, že to Šmajda hrozně chválila, tak doufám, že to vydrží do příštího roku. Já vím, že by se to nemělo dělat. Pak tady máme i něco po opalování, to je tohleto hydratační mléko, extra sklidňující komplex, má to D-pantenol, alatonin a bisabolol. To jsem v životě neslyšela. A hezky to voní. Nevím jak vám, ale mě mlíka po opalování vždycky strašně hezky voní a tohle není výjimka. A poslední věc, kterou jsem od Astrid dostala, je úplně super. Já miluju balzámky na rty, který mají v sobě SPF. Tohle to je Astrid, chrání moje rty. Sun of 25, ochranný balzám na rty s UVA a UVB filtry. Měl by hydratovat suché a popraskané rty, má v sobě kakaový máslo a vy víte, že můj veliký oblíbenec od Žaji už používám několikátý rok za sebou a používám ho nejen kvůli SPFku, ale právě v případech, kdy mám hodně popraskané rty. Tak překvapivě nevím jak to, nevím jak je to možný, ale to SPFku funguje na moje rty, které jsou jako neúplně v dobrý kondici, takže je vždycky vyléčí. Helejte, jako skvělou a velkou tašku, která se mi ani nevejde do záběru, mi poslala Alcina. V létě jsem ji sice nevyužila na pláž, protože tady čekala, až ji natočím, ale já miluju tyhle plátěné tašky, prostě s nima chodit na nákup, co si budem povídat. Jo, Igelit kam odzvonilo, plátěnky útočí. A Alcina mi tuhletu jejich plátěnou tašku poslala, když mi posílala jejich novou řadu v péči o pleť. Já už jsem vám některý z těch produktů, jeden nebo dva, už jsem o tom mluvila v letních nezbytnostech kosmetických, tak se když tak podívejte, já vám to sem prolinkuju. A je tohle jejich hyaluronová řada. Já si, jak k ní mám hrozně jako specifický vztah, to už jsem říkala, já jsem totiž s Alcinou začala spolupracovat díky Lucce ze Svět podle Lu, která mě vzala na tiskovou konferenci Alciny, kde představovali tuhle hyaluronovou řadu, ale ještě tu, která byla před touhle, tato je inovovaná. Je to hyaluron řada 2.0 a takže ta kyselina hyaluronová je prostě taková, má menší molekuly, líp by měla jako prostupovat do té vaší pleti a tak dále. Nejsem, prosím vás, kosmetička, dermatolog, nerozumím tomu, hrozně improvizuju a je to na mě vidět. V téhle řadě je několik produktů a nejsou to jen produkty péče o pleť, ale já vám nejdřív ukážu ty, kterýma jsem pečovala o svůj obličej. Je to Hyaluron Face Gel, což je úžasný sérum gelový, naprosto lehoučký a opravdu ideální do horkých letních dnů. Tohle jste mohli vidět v mých letních nezbytnostech, je to Hyaluron Eye Gel, to je opravdu gelová věc, chladivá, která je naprosto geniální v létě. Je to jedna z mála věcí, kterou jsem na sobě v létě jako dokázala mít, co se týče péče o pleť, vlastně i dekorativky. No a potom je to jejich Hyaluron Face Cream a ten já už jsem měla moc ráda z té předešlý řady a musím říct, že tenhle mě opět nesklamal, ten krém je výborný, fakt jakože výborný. Navíc celá ta řada nádherně voní. Já to držím jak jantar, není to úplně jako modelkovská póza, ale odpusti mi to. No a pak ještě vyšel v téhle řadě Hyaluron Spray a to je prosím vás spray na vlasy. Hydratuje suché a křehké vlasy, je to receptura s cenou kyselinou hyaluronovou a extraktem z opuncie. Ten spray by se měl používat do dílek po umytí vlasů, takže ještě do velkých vlasů. Já jsem ho používala vždycky vlastně už do suchých vlasů, které byly uschlý po tom, co jsem si je umyla a používala jsem ho vždycky před rozčesáním a musím říct, že jsem se ho fakt jako oblíbila. Mám pocit, že těm vlasům to dost přes léto pomohlo. No a celkem nedávno mi přišel od Alciny ještě jeden PR balíček a to je jejich nová limitovaná kolekce, kterou vydávají jednou za půl roku, si myslím, a týká se vždycky dekorativky a ta se jmenuje Metallic Meets Matte. To znamená, že se týká jak trendu vlastně metalických odstínů, tak trendu matných odstínů. Teďko je to všechno tak jako na pomezí a já si k tomu ještě určitě v dnešním videu budu vracet.
První, co je součástí této kolekce, je Metallic Lip Fluid, který je v odstínu Old Pink. A musím říct, že já nejsem úplně člověk, který by měl rád metalické rtěnky, jo? Už se pomalu, ale jistě dostávám k metalickým leskům na rty, ale metalické rtěnky nejsou nic pro mě. Takže tohle určitě poputuje k někomu jinému, nebo třeba na náš Celebrity Bazar, na které já už se těším, co vy. Uvidíme se, dejte mi vědět. A tahle metalická rtěnka je v té matné polovině téhle limitované kolekce zastoupená takovouhle jako kompaktní rtěnkou, která je matná. Je to matte lip color v odstínu Rosewood. Já rtěnky od Alcyon mám hrozně moc ráda. Mimochodem to balení je krásný, minimalistický a ten odstín té rtěnky je naprosto geniální. Je to taková fakt krásná, zastřená, růžová, nude barva. Ale tohle to bude určitě můj nejoblíbenější produkt z téhle limitované kolekce. A tahle limitka obsahuje ještě dvě produkty na oči. Jeden z nich je Magic Kajal, což je kajalová tuška, která vypadá moc hezky. Je taková měkká, gelová a tohleto konkrétně je odstín Metallic Brown, který je nádherný. Hrozně mi připomíná Color Tattoo od Maybelline v odstínu On and On Bronze. A tohleto si myslím, že je strašně ráda používat na spodní linku. Ještě ho mají v takovém modrém odstínu, který se jmenuje Metallic Blue. A potom taky vydali další typ produktu a to jsou jejich eye powdery. Já už si myslím, že v nějaký limitovaný kolekci od Alcyon tyhle eye powders byly. Tyhle ty vyšly tentokrát v téhle kolekci ve třech odstínech. Já ho tady mám v odstínu Grey Matic, což je 0,60. A musím říct, že minule jsem z nich nebyla úplně nadšená. Já mám fakt pocit, že už jsem je někdy měla, jo. Ale tentokrát mám pocit, že jsou perfektně pigmentovaný, ta barva je nádherná a já tuhle krásnou tmavou stříbrno-antracitovou barvu určitě využiju. Když mi PR zástupkyně značky Alcyona Janča psala, že by mi ráda nabídla i jinou značku z jejich portfolia, tak když jsem zjistila, že se jedná o vlasovou kosmetiku, která je proti vypadávání vlasů, tak moje srdce úplně zajásalo. Mám pocit, že o téhletý značce už jsem někdy slyšela, ale nevím vůbec od koho, kdy, v jaký souvislosti, ale není to pro mě úplně jako neznámá značka, neřekla jsem si wow, tohle vůbec neznám, jo. Jedná se o značku Plantur 21, asi nějaká německá, předpokládám, ano, Made in Germany, takže německá značka. Mám tady o nich jejich nutrikofeinový šampon při nedostatečném růstu vlasů a nutrikofeinový elixír, což je tonikum na pokožku hlavy při nedostatečném raste vlasů, růstu vlasů, tady je to česky. Ten nutrikofeinový komplex v těchto přípravcích by měl zajistit to, že vlastně aktivuje vlasové kořínky a zlepší tak právě růst vlasů. Jak všichni předpokládáte, ještě jsem to neskoušela, ale asi taky všichni předpokládáte, že se hrozně těším na to, až to vyzkouším. A jenom takový info pro vás, Janče mi tady píše, že až do Vánoci v lékárnách dostání balíček Plantur 21, kde je k šamponu a elixíru balzám zdarma. A já tady balzám nemám, to je škoda k tomu. Ach jo, tak to já si budu muset zajít do lékárny nebo co. A pořídit si k tomu ještě balzám, protože to bych určitě ráda, já vždycky ráda jako na vlasy zkouším celou tu řadu dohromady. Vlastně vždycky, když to jde, tak ráda zkouším celou tu řadu dohromady, no. Už se pomalu blížíme k tomu avizovanému vrcholu dnešního videa. Mám tady ale úplně novou spolupráci, kterou jsem navázala během toho období, co jsem prostě nenatočila tohle video, takže já nevím, během léta dejme tomu. A ta je se značkou Artistry, respektive s firmou Amway, která pod sebou má i značku Artistry. Něco z toho uvidíte i v kosmetickém haulu, který už jsem opět čtvrt roku nenatočila, takže bude sakra dlouhej. No a od Artistry mi přišla tahle nádherná jejich dekorativní kosmetika. Balíček s dekorativní kosmetikou. Je to Artistry Studio, ježiš, nauč se mluvit, NYC Edition. Tak se na to jdeme podívat. První, co tu mám, a tím se trošku vracím k začátku tohohle videa, je paletka očních stínů. Já jsem ji ještě vůbec neskoušela a ona v sobě totiž nemá jenom oční stíny, prosím vás. Ona má v sobě ohromný zrcátko, mimochodem nádherný obaly má celá tahle kolekce, jo, i ty krabičky jsou krásný. Má v sobě tři oční stíny, má v sobě pudr, ten je trošku tmavší, mi přijde, tvářenku a rozjasňovač. Ještě jsem do toho pomalu ani nesahala, tak mi dejte vědět, jestli to mám vyzkoušet, anebo jestli to mám dát třeba, já nevím, někomu z vás? Já nevím. Ale pro jistotu to zatím zase nebudu svočovat. Úplně geniální věc, mimochodem, je tohleto balení rozjasňovače od Artistry. Je to pevný plast, nádherný, který, takhle otevřete, ten rozjasňovač má tři části. Já mám pocit, že to vůbec jako nejsou moje odstíny,
A že je to všechno takový jako hodně výrazný, takže by se to za mě dalo využít asi spíš na oči, ale uvidím. Ještě jsem to taky neskoušela, taky si to šetřím, jenom jsem to swatchovala, ale na obličeji jsem to ještě neskoušela a šetřím to právě do toho first impression nějakého tutoriálu. Ale kdybych se čirou náhodou nepodívala po, bych řekla klidně x letech, na Instastory z Barči z Barušminek, tak bych nezjistila, že to tady má jednu malou vychytávku. Nevím, jestli to uvidíte, jo, když tady mám ty umělý světla. No to prosím vás, jako svítí ten rozjasňovač. Rozsvítila, zhasla. Nevím, jestli to vidíte. Je to hrozně vtipný. Je to geniální, má to takový ty tři žárovečky, jo. Připadáte si jako megastar, když se s tímhle líčíte a je to super. Jo a nevím, jestli jsem vám řekla, proč si myslím, že ty rozjasňovače pro mě nebudou úplně použitelný. Oni jsou totiž šíleně pigmentovaný. Jakože mají opravdu velmi takový jako silnou pigmentaci, která si myslím, že u rozjasňovače někdy není úplně zas tak žádaná, jo. Nemusí to být až tak jako přehnaný. Tahle kolekce obsahuje i tři odstíny Tinted Lip Balms, teda vlastně nějakých zabarvených balzámků. Opět nádherný balení, jak ta krabička, tak to klasický balení, v kterém už máte ten samotný balzámek, je strašně minimalistický, moc hezký. Já si myslím, že z nich využiju jenom jeden odstín, ten jsem taky začala používat a to je NYC Berry. A to je takováhle mega tmavá barva, úplně šíleně, ale ona je fakt tak hezká na těch rtech, mi se hrozně líbí. A ty ostatní barvy jsou takový jako hodně křiklavý. Ale jinak, tenhle produkt musím říct, že je úžasný. On je nádherně vyživující, opravdu ty rty dostanou pořádně najíst a ještě k tomu krásně ty rty zabarví a dá se hezky vrstvit, takže z něj docela uděláte jako hezky pigmentovanou rtěnečku, ale samozřejmě nic moc nevydrží. Pak tady mám tři odstíny 2-in-1 lipstick. Na jedné straně je takováhle houbička, kterou jsem vůbec nepochopila, v tom víčku je nějaký produkt, nějaký balzámek, dejme tomu, nebo něco. To je pro mě jako relativně úplně nepoužitelný, bych řekla, jo. Ale na druhé straně je vždycky nádherný nějaký jako takový krémový odstín rtěnky. A nejvíc mě asi baví odstín Big Apple Red, který má nádhernou červenou v sobě, jo, jako tu rtěnku. Ale z té druhé strany, to jsem vůbec nepochopila, co to jako má být, jestli to má být lesk, nebo co to má být, jo. To vůbec nefunguje, to vůbec nic nenabere a když něco nabere, tak to vůbec nic jako neudělá. Takže to je jenom spíš taková houbička. Já tam vidím ten produkt vevnitř v tom víčku, ale nevím, co se tím snažil básník říci. No a pak jsou tu dva podobné produkty na oči, mimochodem rozdíl v tom balení je naprosto geniální, doufám, že to vidíte, jo. Na jednom je pusa, na jednom jsou oči. Krásně to vypadá. Tyhle ty 2-in-1 eye sticks jsou zatím jenom ve dvou odstínech, nebo já jsem je dostala ve dvou odstínech, nevím, jestli jsou ve více. Zase na jedné straně máte jakouhle tuštičku, která už je tentokrát ne tak krémová, je to klasická jako konzistence nějaký jumbo tušky Narty. A na druhé straně je zase houbička, která už je tentokrát ale funkční v tomhle případě těch stínů, ale ty stíny jsou hodně prašný a jako nejsou moc dobře pigmentovaný, je to spíš takové jako jenom takový závoj na to oční víčko, když tam nechcete dát nic jiného a chcete to oční víčko trošku přece jenom oživit, tak to je případ těchhletých stínů podle mě v té houbičce. A konkrétně tenhle odstín, což je odstín Urban Safari, tak tu tušku už jsem zkoušela na ty oči a ono to vůbec nekreslilo. Já jsem se strašně těšila, protože to je taková hezká khaki barva. Hrozně jsem se těšila, že ji použiju na oči, ale to vůbec nechtěla na to oční víčko kreslit, ani třeba na spodní linku, jo. Takže za mě tyhle ty jako multifunkční produkty dva v jednom docela haprujou, se musím přiznat. Mimochodem v rámci téhle kolekce jsem dostala ještě jednu geniální věc, takováhle karta. A tu kartu, když ji takhle jako zlomíte, dejme tomu, tak je to jako fleška. A přijde mi to fakt vtipný a geniální. Navíc perfektní možnost, jak prostě flešku, že jo, nosit třeba v peněžence, tak super, určitě to využiju a tohle mi fakt udělalo velkou radost. Je to opravdu podle mě výborný nápad. Tram, tadadá, přišla mi velká plážová taška od Dermaclou. Ano, opět to není úplně tematický, já vím. Ale já už jednu takovou si myslím doma mám. Teda rozhodně, mám už nějakou plážovou tašku od Dermaclu, nevím, jestli je to přesně tahle. A kromě toho, taky jsem to ještě nerozdělala, mi přišla takováhle jako dekoručník, který má na sobě plameňáky a určitě jste ho viděli na Instagramu přes léto. Je to jako spíš takový ručníkový materiál a to je teda strašně hezký. Já nejsem úplně typ na plameňáky jednorožce a tyhle věci, jo, to není úplně moje. Ale tohle se mi strašně líbí, protože to má třásničky rostomilý, jo, a myslím si, že ten ručník má tvar jako kruhu, což je prostě pěkný, no, je to výjimečný, je to hezký, mě to líbí. Ale proč mi tohle to prosím vás přišlo od Dermaclu? Přišlo mi to společně s asi 50 lakama na nechty, no 50 jich nebylo, jo, ale je jich fakt
hodně. Kromě laku na nechty mi teda přišla jedna zásadní věc a to jsou tyhle ty Dermacolee Nail Polish Remover Pads, to je teda precizní výslovnost, with pineapple scent. Mělo by to mít ananasovou vůni. Má to ananasovou vůni, tak to je skvělý, škoda, že se nelakují nechty, no. Pak v tom balíčku, prosím vás, byly dva 5-day stay laky na nechty, asi v nových odstínech, které jsou klasický lesklý, nematný, ne s třpitkama, nic takového metalický, jsou prostě klasický lesklý a jsou to moc hezký barvy. Opět mám chuť zopakovat, škoda, že si nelakuju nechty, asi bych fakt měla. Tahle ta nádherná barva růžovo, béžovo, krásně bílá je 26 satiné. A pak tady mám tuhle nádhernou takovou jako camel barvu Persian Chic 27. Nádherný, jako zajímavý odstín. Pak tady mám jeden takovýhle glitrovej, bych až řekla lux, z řady 5 Day Stay, což je Chat Noir 32. A pak tady mám dva metalický, já nejsem úplně člověk, který by měl rád metalický, jo, laky na nechty, stejně jako nemám moc ráda metalický rtěnky, ale třeba tenhle mě strašně jako zaujal, což je odstín číslo 31 a jmenuje se Bijou a ten je takový až jako duochromatický mi přijde. No a pak to je odstín Chasson, což je 30 a ten si myslím, že by mohl slušet mojí babičce třeba. Mimochodem, všimli jste si, jak často teď mluvím ve videích o své babičce? Je to normální? Ještě jeden tady mám, takovej standardní lak na nechty z řady 5 Day Stay, ten, který by se hodil do té první kategorie, jmenuje se Moulin Rouge a je to odstín 28. Je to moc hezká šťavnatá červená, ne úplně taková klasická, ale spíš taková jako taková světlejší trošičku. Přirovnala bych to jako k jednomu takovému jako řemeslu nebo povolání, poslání vlastně, ale je to fakt pěkná červená. Pak tady mám ještě jeden glitrovej, ten se mi někde prostě úplně jako zahrabal. Jmenuje se Burlesque a je to 29 odstín a to je růžová s třpitkama. To vůbec není můj odstín, ale určitě někomu udělá radost. A pak tady mám celou takovouhle sbírku těch jejich mini laků, který vždycky vydávají v létě a je tady spousta odstínů. Mimochodem tyhle laky úplně miluje mamka mýho Ondry a jeho ségra. Jítě s Eliškou úplně zbožňují tyhle laky. Tak já doufám, holky, že jako využijete i na podzim a přes zimu a když tak se je schováte do dalšího léta, protože ty určitě musí poputovat k vám. Doufám, že jste si nikdo nemyslel, že tohle byl jediný balíček od Dermaclu, který mi za celý léto přišel. Ne, tak naivní určitě nejste. Vy totiž víte, že Dermaclu taky přišel s novýma odstínama a jejich 16-hodinových hrtěnek, což jsou úplně unikátní jejich hrtěnky, které všichni milujeme, všichni je chceme a chceme jich co nejvíc samozřejmě, jako všeho bájo, že jo? Dermacol přišel s 11 novýma odstínama. Musím říct, že mě strašně ty odstíny zaujaly, více jak polovina mě strašně zaujala a hrozně je chci vyzkoušet a nedokážu je udržet, prosím vás, v jedné ruce. Co mě strašně jako zaujalo, že v některých těch odstínech, jenom že některý jsou úplně glitrový, jo, jsou tady asi dva, který mají v sobě fakt jako velký glitry, to jsem nepochopila, ale dobře. V některých těch odstínech jsou úplně jako malý třpitečky, nevím, co tam dělají, na těch svůčích nejsou vidět, ale hrozně mě tam iritujou. Ale, abych vám řekla, který odstíny třeba mě hrozně zaujaly, jo, tak je to 20, ty vám nasvočuju, ty, který teďkon říkám. Takže 20 to je nádherná taková cílová barva. Samozřejmě 23, krásná nude, taková zastřená, mega nude, je 14, na to jsem zvědavá, to bych chtěla zkoušet. Docela mě zaujala i tahle jako švestková až lilková barva 22, i když víte, že já na fialový moc nejsem. 17, 18 vynechávám, to jsou neonky úplně šílený. Svočovala jsem si odstín 19, který mi strašně připomíná heroin od MACu. A jak už jsem řekla, já na fialový odstín vůbec nejsem, ale tenhle mě nějakým zvláštním způsobem jako k sobě láká. No a naprostý bomby jsou 21 a 16. A to jsou krásný růžový nude odstíny, ale ty u mě asi nezůstanou, protože si myslím, že udělají radost barče, s kterýma jsem na ně koukala v drogérce, když jsme byli a Bára hrozně nutně potřebuje nějaký nový rtěnky, tak myslím, Baru, že tady si u mě po tomhle videu určitě vybereš. A s Dermaclem stále nekončíme, budeme pokračovat jejich produkty Narty, přišly mi totiž jejich holografické lesky. Trend holografických produktů se dostal i do Dermacolu. Využili na to takovýhle jako zvláštní balení, který popravdě mně se moc nelíbí, jo. Mně se nelíbí to, že mám pocit, že to balení je zbytečně velký na to, že v tom je jako podle mě, působí to na mě, že je v tom strašně málo produktů a má to balení jak kráva, jo, s prominutím. Ale ty lesky, nevím, jestli jsou holografický teda, mám pocit, že se mi to něco pálí, se bojím, že za mnou hoří ta svíčka. Jakože ona hoří, ale aby nehořilo i něco mimo tu svíčku. Zpátky k leskům, bájo, dneska ti to teda opravdu jde.
já jsem se je nasvočovala, myslím si, že úplně všechny. A všechny určitě nevyužiju, to samozřejmě, jako jsem blázen, ale zase takový ne. Ale některý z nich mě velmi zaujaly. Takže některý z nich mi ale naopak přijdou, že jsou pro mě až příliš pigmentovaný, že už mi jako připomínají trošku tekutou rtěnku. A to, jak všichni víme, bája nemusí tekutý rtěnky, které by byly metalický. Ale některý z nich jsou tak jako příjemně polotransparentní, dejme tomu, takže si myslím, že by mohly být fajn. Navíc já se opravdu teď v těch leskách vyžívám čím dál víc, což bych si třeba ještě před rokem vůbec jako na to ani nevsadila, jo? Abych se někomu vysmála, kdyby mi to řekl, ale lesky se teď jako hodně užívám, no. No a společně s těmi lesky mi přišel od Dermaclue jejich Touch and Cover Illuminating Concealer. Něco vám to připomíná motně? Mně totiž jo, trošičku mi to něco připomíná, ale i když to balení vypadá velmi jako věrohodně, tak je to balení o trošku levnější než originál, což je Yves Saint Laurent tuše klad, ikonický produkt od Yves Saint Laurent. Musím říct, že jsem asi půl hodiny mačkala a pak jsem měla pocit, že už se to normálně rozbilo, jo, to, ta věc, tím mačkáte ten produkt. Protože už mi to nešlo ani zmáčknout, ale ono se to pak zase rozjelo. Tuše klad od Yves Saint Laurent je ikonický tím, že vlastně vůbec nekreje. Tahle věc by ho měla asi mírně napodobovat. Já jsem ho nepoužívala ještě na oči, jo, ale jenom z toho swatche musím říct, když jsem ho zkoušela na ruku, je, že tahle věc asi bude krejt, nebude krejt úplně slušně, ale nebude krejt ani jako, že by nekryla vůbec, ale já v tom nikde člověče nevidím to rozjasnění. Jo, vy tam nevidíte teď asi vůbec nic, ale já v tom třeba žádný projasnění nevidím, takže jsem k tomu trošku skeptická, možná je to kvůli tomu, že prostě jako vím, co to má prostě ukazovat, že jo, že vím, kde se asi inspiroval Dermacol, ale tak já to vyzkouším. No a poslední Dermacolí PR balíček přišel díky vydání jejich nových gelů na obočí. Oni tomu říkají Eyebrow Mascara Waterproof. A já jsem dostala všechny tři odstíny, které vyšly. Musím říct, že mě nejvíc sedí tenhle ten střední odstín teďko, není divu asi. I ten je poměrně dost tmavý. Myslím si, že by mohl být jeden odstín mezi tím úplně blond a mezi tím středním ještě. By se tam určitě jako vešlo několik odstínů, jo. Ale tahle věc, já jsem teď začala zkoušet jeden takový jako ikonický produkt na obočí a myslela jsem si, že mě jako dostane a že ho opravdu jako budu chtít. Z drogerky mě teď už nic moc jako neuspokojuje, co se týče gelu na obočí, ale tohle je naprosto geniální podle mě. Tyhle gely na obočí, zkoušela jsem teda jenom ten jeden odstín, jo. Mají celkem malý katáček, což je právě, si myslím, je velká výhoda toho konkurenčního produktu od značky, o které budu dneska ještě mluvit. Ale zároveň, tahle věc nejenom, že vám zafixuje obočí, ale ona vám ho dokáže i sama vyplnit. Takže pro mě je to ideální, když stávám v 5 ráno, potřebuju celý den, jako nejsem schopná stávat o 2 hodiny dřív, abych se nalíčila a byla jako moc hezká, tak si většinou udělám obočí a řasy a jdu. A tohle je geniální. Navíc je to asi první voděodolný produkt na obočí, který jsem potkala. Tohle vám to obočí fakt jako zafixuje a ono se ani nehne. Ani neudělá s ním vůbec nic. Vůbec nic. Jakože nic s ním nic neudělá. Jakože žádný projev, žádná věc s ním prostě nehne. Aby jsme se rozuměli, ježiš, já milu. No ale asi jste pochopili, že tohle mě jako baví, takže tohle mě jako hodně baví a chtěla bych vám to fakt doporučit. Myslím si, že je to nejlepší gel na obočí z drogerie, který jsem kdy zkoušela a že jsem ji zkoušela z drogerie opravdu hodně. A já prosím vás ještě, aby jsme si to ujasnili, to je strašný, jak já se furt jako vokecávám hrozně. Já jako rozlišuju dva druhy produktů nebo gelu na obočí, jo. Je jeden gel na obočí, po kterém požaduju, aby mi hezky zvýraznil ty chloupky, aby bylo vidět, že nějaký chloupky mám, aby pozbíral všechny ty chloupky, které ty mám a zvýraznil je, ale nechci po něm, aby to obočí mělo jako celistvý tvar. To je takový gel, který používám na zafixování potom, co si vyplním obočí tuškou. A pak je tenhle druh produktu, což je tenhle gel od Dermacolu, po kterém chci, aby mi to obočí hezky zafixoval, ale zároveň, aby mi ho i vyplnil. Super, Dermacol, boží, fakt boží. Jo a v rámci tohohle PR balíčku mi ještě přišla jejich Gorgeous Eyebrow Correcting and Illuminating Pen. Z jedné strany korektor, z druhé strany rozjasňovač od obočí. Já jsem tyhle produkty nikdy moc nepochopila, popravdě. Nikdy mě moc nebavily, takže ten ani nebudu otevírat. Mám úplně chuť tady
jako udělat velkou show a ohňostroje a zaspívat jdeme do finále a poslední tóny zní. No možná přijde i kouzelník, co vám budu povídat, jako potom, co se mi splnil tenhle sen, tak já už věřím úplně všemu. Tram tada tram tada tram tada. Takže ahoj, já jsem Bája a chtěla bych vám říct, že jsem uzavřela svoji první spolupráci s Benefitem. Co? Tak jo, já přestanu být afektovaná a budu teď jako sofistikovaná mladá dáma, která vám představí produkty, které jsem dostala od Benefitu k recenzi v nádherném PR balíčku. Pokud jste ho nezastihli na mých Instastories, tak se můžete podívat do výběru, kde je taková malá ukázka z toho, jak nádherně ten balíček byl zabalený. Zdravím moc do Benefitu a jdeme se společně podívat na to, co ukrývá tahle nádherná kosmetická taštička, která prosím vás má v sobě takový jako zvláštní efekt, který vám asi ukážu až později nebo v nějakých přiblížených záběrech. A už vás nebudu prodit, budu zase se snažit mluvit v rámci svých možností normálně. Tak jo, jdeme na to. Čím začnu? Já nevím. Víte co, já vám ukážu věc, která je taky super jako vtipná a která byla v rámci toho balíčku, to je tohle. To je tenhle roztomilý autobusík a je to normálně taková ta věc na kufr, jo? Já moc necestuju, tak nevím, jak se tomu říká, ale je to taková ta věc, kterou si přimnete na kufr, napište tam svoje jméno, telefon a adresu. Kdyby se vám náhodou ztratil, tak je to perfektní věc, myslím, jak se ten kufr jako najít, anebo si ho aspoň nějak označit, abyste si zapamatovali a našli ten svůj na letišti mezi těma dalšíma milionama kufru. No, vidíte to, sice moc necestuju, ale mluvím úplně jak zkušená travel blogerka. Hele, začneme tak jako pomaloučku, polehoučku. Koukni na tu roztomilou kartičku, kde je napsáno Hello Gorgeous. Jako mě fakt udělá radost takovýhle krávoviny, jo? Takže je to moc hezký a ještě na ní je samozřejmě nádherný osobní vzkaz od Lucky z Benefitu, takže Luci moc zdravím a fakt moc děkuju, tahle spolupráce mi. Ne, že by ty ostatní, prosím vás, o kterých jsem tady dneska mluvila, mi radost nedělali, ale tohle je prostě takové jako level, kterýho jsem kdysi dávno možná chtěla dosáhnout a vlastně možná ani ne, mě by asi nikdy nenapadlo, že tohle se může stát, takže si toho opravdu ohromně vážím. A když začneme pomaloučku, polehoučku, tak tady mám takovouhle kartičku, v který jsou vzorečky Boeing korektorů, toho jejich Airbrush Concealeru a Industrial Strength Concealeru, takže ty určitě ráda vyzkouším. Já bych strašně ráda vyzkoušela třeba i korektory od Benefitu, tak třeba mě tenhle vzoreček, jeden z nich k tomu přesvědčí. Pomaloučku, polehoučku, mám tady miniaturu řasenky They Are Real. Když jsem to vždycky slyšela někoho vyslovovat, tak jsem nechápala, proč kolem toho dělají takový jako caviky, ale ono se to fakt debilně vyslovuje, zkuste si to říct nahlas. They Are Real, They Are Real. V angličtině je dobrý, jako jo, ale když to chcete říct jako po češtině They Are Real, tak už to není zase takový jako peříčko. Vy víte, že já nemusím úplně řasenky, které mají plastový kartáček. A to mě dost odrazuje od toho, tuhle řasenku vůbec jako rozbalovat a zkoušet, ani jsem ji jako neotvírala, tak myslím si, že určitě jsou lidi, kteří by ji ocenili víc než já. Já prostě nevím, jestli má smysl, abych ji jako fakt zkoušela. Ale pokud máte někdo podobný vztah k řesenkám s plastovým kartáčkem, tak mi dejte určitě vědět, jestli vám třeba tahle sedla, jestli s ním máte nějakou zkušenost. Ráda se přiučím z vašich zkušeností. Tak, další věc, kterou tu mám, to už jsou teda plný produkty. Mám tady Benefit The Professional Pearl Primer, je to jejich novej vlastně Professional. Tentokrát tenhle by neměl jenom vyhlazovat vaši pleť, ale měl být taky rozjasnit, já už jsem ho několikrát použila a musím říct, že já nevidím úplně moc velký rozdíl oproti klasickému Professionalu. Myslím si, že tenhle není zase takový jako silák, že nemá v sobě těch silikonů tolik a tu pleť vám tolik jako nezanese vlastně a je takový jako příjemnější, lehčí na té pleti mi přijde, jo. Ale že by nějak rozjasňoval, to jsem si zatím nevšimla, ale vy víte, co mě sledujete, že já zbožňuju Benefit Professional klasický, to je prostě moje obsese, byla to jedna z prvních věcí, které jsem si v Sephoře koupila v miniaturkách, protože neměli zrovna to velký balení, takže jsem si koupila 3 miniaturky najednou, ano, jsem blázen. Tak jsem strašně ráda, že jsem mohla vyzkoušet tuhletu jako novinku, relativně čerstvou. Co se dá ale určitě považovat za novinku v sortimentu Benefitu, jsou tyhle ty jejich make-upy, jmenují se Hello Happy. Já jsem dostala celkem 2 odstíny, což mě moc potěšilo, protože ještě se celkem držím opálení. Takže tady mám odstín 3, který mi je teď jako fajn, a pak tady mám jedničku, to až za 14 dní zase budou úplně sněhobílá. Mimochodem, hrozně mě překvapilo balení nejenom těchto make-upů, ale celkově krabičky těchto těch všech produktů, které jsem od Benefitu dostala. To je prostě tak pěkný. Ježíš Maria, nad tím fakt někdo přemýšlí, snaží se být prostě inovativní, je to fakt hezký.
hezký. Tenhle make-up, já bych si ho taky ráda schovala do toho first impression videa, o kterém jsem už dneska mluvila, protože já jsem ho použila zatím asi dvakrát a nejsem si úplně jistá. Vidíte, že já jsem vždycky byla jako holka, která milovala jako hutný make-upy, který prostě zakryjou vlastně celý váš život, ale teď jsem si přes léto jako docela oblíbila make-upy, které jsou jako lehčí, jsou takový jako jemnější, saténovější, dejme tomu, a prostě nechají proniknout vaší kůži na světlo světa. S tímhle ale jsem měla pocit, že mám docela dost práce, aby ten make-up hezky vypadal. Tak kdybyste chtěli, abych ho zkusila naživo na kameru s váma, tak mi určitě dejte vědět, jestli by vás to zajímalo. Já totiž zatím na to nemám úplně názor. Hele, jako upřímně, co bych to byla za beauty youtuberku, kdybych nevyzkoušela produkty na obočí od Benefitu. Nebudeme si lhát do kapsy, všichni víme, že prostě Benefit produkty na obočí všichni milujou. Já jsem strašně chtěla pochopit proč, protože vlastně mi to nikdy jako nedocházelo. Musím se vám přiznat, že mi nikdy nedocházelo, proč někdo tak opěvuje prostě takhle drahý věci na obočí, když máme takových perfektních věcí, vlastně jako mnohem levnějších drogerkových značek, jo? A jelikož furt plánuju a pořád pro vás testuju mikrotušky na obočí, což je moje velká obsese, tak jsem si samozřejmě musela vybrat i jednu od Benefitu a jsem moc ráda, že jsem ji mohla právě od zastoupení Benefitu od Lucky dostat. Je to jejich ikonická Precisely My Brow Pencil. Mimochodem, já jsem strašně nechápala, proč přebalili ty produkty od Benefitu. Hrozně se mi to nelíbilo. A teďkon, když je mám doma, tak se mi to celkem líbí. Nevím, jestli jsem taková prodejná, nebo já fakt nevím. Prosím vás, ale už vážně, dostala jsem ho i v odstínu 3. A musím říct, že zatím jsem ji použila několikrát, myslím si, že třeba 5krát, dejme tomu. Zatím mám pocit, že asi porozumím tomu, proč to všichni tak žerou, jo, ty produkty od Benefitu. Myslím si, že jo. Zkoušela jsem Urban Decay mikrotušku na oči, zkoušela jsem Anastasia Beverly Hills ikonickou tušku na oči, mikrotušku na obočí, prosím vás, říkám na oči, myslím na obočí, jo, řekla jsem 5, myslela jsem 10, známe to. A tohle je dobrý podle mě, no, tak já to schovám samozřejmě do toho videa, nebudu si tady vykrádat content. Jestli jsem u něčeho ale fakt nechápala, jako já to pochopím u dobrý tušky na obočí, že je za ní někdo schopný dát prostě 800. Pochopím to. Jestli jsem ale u něčeho fakt nechápala, že je za to někdo je schopný dát, já nevím, 700, 600, kolik to stojí, tak to je Gimme Brow. Gimme Brow je věc, o který já jsem to nechápala do té doby, dokud jsem od Dáši nedostala malý vzoreček, World of Beauty by D. Mimochodem, mluvila jsem o ní v nekosmetických nezbytnostech. A to je můj miláček, tahle holka, dostala jsem od ní nádherný balíček a jeho součástí byla i miniaturka Gimme Brow v odstínu 3. A tam jsem pomalu, ale jistě začala chápat, co na tom všichni mají. Protože, už jsem o tom dneska mluvila, tohle má úplně mikrokartáček. Mimochodem, já jsem dostala v odstínu 3,5, což je velmi teplá hnědá barva. A aktuálně mi moc nesedí, ale aspoň vám řeknu svoje zkušenosti s tou miniaturkou, kterou jsem měla. Mrzí mi to, že mám teda doma celý balení Gimme Brow, který nemůžu používat v podstatě, protože opravdu nesedí k mojí barvě vlasů aktuálně. Vidíte, že jsem spíš taková zrzavá zase už, ale tohle je na mě opravdu takový moc do červena, bych řekla. Ten kartáček je úplně mikro, abych se vrátila k věci. To obočí to nádherně vyplní, ale velmi přirozeně. A je to první gel na obočí, který, když jsem ho nanášela, tak mi nedělal v tom obočí takový ty cucky, nebo takový ty kaňky, které vám tam jako zůstanou a pak je musíte rozpracovat tím kartáčkem, aby se nějak rozmazali. Ve finále to dopadne vždycky tak, že to musíte přijet štětičku a vlastně to úplně smazat a udělat to znova, tu část, kde se vám ta kaňka udělala, jo. Je to opravdu dobrý produkt, ale taky počkám se s tím ještě díl, až asi změním barvu vlasů, ale přemýšlela jsem o tom, jestli jako bych si to sama někdy koupila a myslím si, že ano. Myslím si, že ano, protože ten kartáček je tak dobrý, že bych si to sama koupila. Koupila bych si to určitě s 20% slevou, co vám budu povídat, ale to já většinou si pořídělám. Ale zároveň musím říct, že opravdu ten produkt mě oslovil. A dělá to vlastně ve finále úplně jiný efekt, než ten gel od Dermakulu, o kterém jsem mluvila. Protože ten gel od toho Dermakulu je takovej, jako, že vám to obočí opravdu jako zatvrdne v podstatě, jo. Ale někdy je to pro mě jako vyžadovaný, protože to zatvrdnutí dodá tomu obočí trošku jako větší texturu, dejme tomu. Zatímco tenhle je velmi přirozený a kdybych nešla v životě na světlo světa bez Gimme Brow, tím, že bych měla nalíčený obočí tímhle Gimme Brow, tak by si všichni mysleli, že to je moje přirozený obočí, protože to dělá opravdu nádherný přirozený efekt.
Strašně moc jsem právě díky svojí barvě vlasů chtěla vyzkoušet jednu z novinek, opět Benefitu, co se týče jejich řady na obočí, a to je 3D Brown Tones. Tohle to je Brown Tones v odstínu Cooper, jestli se nemýlím, ano, Cooper? Prostě, víte, co myslím. A to proto, že já strašně miluju melírovaný obočí. Já strašně ráda vykreslím obočí třeba tmavší tuškou a projedu ho světlejším gelem. Já to úplně miluju, je to geniální podle mě. Tenhle produkt by byl super, si myslím, jo. On teda má v sobě třpytky, což mě jako štve. Použila bych i zprostší slovo, ale nechci být zprosta pro tentokrát, tak to říkat nebudu. Ale ty třpytky jsou v tom fakt hodně výrazný a myslím si, že tam nejsou potřeba. Vím, že tyhle ty nový odstíny 3D Brown Tones jsou spíš takový jako šílenější, mají být šílenější, třpytky tam být nemusí, jo? Za mě teda určitě by tam být nemuseli. Jinak ten odstín je za mě zajímavý, myslím si, že bych ho právě k svojí aktuální barvě vlasů využila. Problémem je, že ten kartáček má strašně dlouhé štětinky a z těch štětinek vůbec nic nedostanete na to obočí, kromě těch třpytek, ale tu samotnou barvu v žádném případě. Takže tohle bez okolků, i když jsem strašně ráda, že tuhle spolupráci mám, tak vám upřímně říkám, že tohle vám doporučuju, protože to nemá smysl. Tohle mě nezaujalo a nebaví mě to, ale mrzí mě to, protože jsem od toho měla hrozně velké očekávání. Pak jsem dostala ještě jednu miniaturku, a to je Specialist Dream Screen SPF 45 a PA++. Je to SPF od Benefitu, který jsem byla hrozně ráda, že mi Lucka poslala v rámci spolupráce aspoň v takovýhle miniaturce, protože já jsem si mohla ty produkty, které jsem chtěla zkoušet, vybrat. Na tenhle jsem úplně zapomněla. Tak jsem ráda, že jsem ho dostala aspoň v takovýhle jako miniaturce, a mimochodem, abych vám to neukazovala jenom v té krabičce, jo. Ta miniatura je tak roztomilá, ona je tak krásná, to je fakt zmenšený balení toho klasického, no moc pěkný. Díky moc, za tohle opravdu moc děkuju, už jsem to říkala na Instagramu, že to mě jako fakt potěšilo a že jsem fakt tela, že jsem se nespomněla, protože bych určitě využila celý balení tohohle produktu. Jsem měla pocit, že tohle video jsem stihla docela jako svěžně na to, kolik tady toho bylo, ale já se u toho Benefitu hrozně zasekávám, ale to je proto, že... A teď začnu s tím, co bude trvat strašně dlouho, než to za sebe vymáčknu, ale vy to snad přežijete, tady všichni víme, že Bája točí dlouhý videa, prostě jako, všichni to víme, že? Když jsem se začínala dívat na YouTube a zjistila jsem, že na YouTube je i něco jiného než hudba, ale jsou tam třeba i videa, jsou tam třeba i holky, které točí o kosmetice, tyjo, tak... Jedna z prvních věcí, které se s tímhle obdobím spojuju, je, že český youtuberky, kterých bylo v té době asi 4, 5, tak hodně mluvili o pečující kosmetice od Benefitu. No a já jsem si v té době, bylo mi asi 17, jsem třeba říkala, ty jo, to vypadá tak dobře, ty balení, a to bude asi jako fakt dobrý, oni to všechny tak milujou. Ježišmarja, to se mi nikdy nepoštěstí, že bych si tohle někdy jako koupila a mohla si to jako dovolit a vyzkoušet to. Tak ahoj Bájo, jestli se na mě díváš, nebo takový vzkaz malej Báje do minulosti. Hele holka, stane se to. Jednou ty věci vyzkoušíš. Jednou je vyzkoušíš. Já bych je asi vyzkoušela i tak, si myslím. Aniž by tuhle spolupráci, jako aniž bych navázala tuhle spolupráci. Protože to pro mě fakt byla taková jako taková vzpomínková věc, taková jako srdeční záležitost, prostě takový jako nostalgický. No a prostě jsem se rozhodla, že pečující kosmetiku od Benefitu opět přinesu do roku 2018, protože ona za to fakt stojí. Já ji už celkem dlouho používám, mám tady dva produkty péče o pleť od Benefitu a z obou z nich jsem úplně vyplesknutá, jako jo. Mám tady jejich Moisture Prep Toning Lotion, což je jejich tonikum. To je geniální, to je neskutečný, mě to strašně něco připomíná, ta vůně, to balení mimochodem, jako o tom se vůbec nemusíme bavit, že to je strašně krásný, prostě. Sice je to plastový, ale je to pevný plast a fakt to vypadá velmi jako autentický sklo. Mě to vlastně připomíná víc než tonikum, tak mi to připomíná nějakou esenci, což je věc, která se jako vkládá vlastně mezi tonikum a sérum, a já to taky používám. Že použiju normálně klasický tonikum, tohle byste taky teda měli nanášet na tamponek. Já to klidně nanesu na tamponek, nebo to nanesu klidně jenom rukama, prstama, na obličej, a je to teda geniální věc.
No a pak tady mám jejich It's Potent Eye Benefit Cream a to je vrchol, absolutní vrchol tohle videa, ale i vrchol mojí péče o oční okolí. Tenhle krém má naprosto unikátní konzistenci, která vaše oční okolí udělá nádherně hebký, napopaný, naducený a velmi hydratovaný. Jsem v životě nepotkala nic, co by udělalo s mým očním okolím něco tak jako příjemného. A jako jestli tohle dělá jejich krém na obličej s celou vaší pokožkou, tak já ho potřebuju. Nebudu se o tom tady víc vykecávat, asi víte, v jakém videu tyhle produkty můžete očekávat, že jo? A ještě vám rychle teda ukážu tuhle nádhernou kosmetickou taštičku, která mi k tomu přišla, která má takovouhle jako vtipnou věc, nevím, jestli to vidíte, ale má tam takovýhle jako přesýpací třpitky, je to strašně hezký. Benefit má všechno hrozně promakaný, já moc děkuju za všechny tyhle spolupráce, nejenom za Benefit, opravdu chci nakonec tohle videa zdůraznit, že to není tak, že bych teď nechtěla Benefit, že bych chtěla jenom Benefit a nic jiného, tak to prostě není, ale opravdu tahle spolupráce pro mě byla jedním z takových vrcholů, mám několik takových jako zářezů na svojí youtuberský pažbě, na pažbě člověka, který recenzuje kosmetiku a tohle je jeden z nich. Dejte mi vědět, co je třeba taková vaše nostalgická značka, co je taková značka, ke který máte jako citový vztah, nebo nějaká řada produktů. Určitě mě to hrozně zajímá, jestli jste dokoukli tohle video až do konce, tak vám gratuluju, jste fakt dobrý a já slibuju, že to další nebude kratší. Já nevím, jestli už jste viděli kosmetický haul za posledního čtvrt roku, ale ten krátký taky nebude, takže se těšte. Mějte se moc krásně, uvidíme se příště. Čau.